Thompson je americký samopal, který se stal známým především v době prohibice v USA, kdy byl rozšířený jak v řadách americké policie, tak po světí. Thompson byl znám také jako Tommy Gun nebo Chopper. Zbraň byla oblíbená především pro svou kompaktnost, účinné střelivo, 45 ACP a velkou spolehlivost. Používaná v roce 1938 až 71 US Army. Hmotnost je 4,72 kg. M1928 bez nábojů. M1A1 váží 4,82 kg. Délka 805 mm M1928. 813 mm M1A1. Délka hlavně 266 mm M1A1. Typ náboje 45 ACP. Ráže 11,43 mm. Kadence 500 gram za minutu M1928. 700 gram za minutu M1A1. Ústivá rychlost 277 metrů za sekundu. Maximální dostřel 150 metrů. Konstruktor John T. Thompson. Navrženo 1917 až 1919. Výrobce Auto Ordnance Company. Colt a Savage Arms. Výroba 1921 až 1943. Počet vyrobených kusů přibližně 1 700 000. Thompson M1921. První vyráběná varianta nabízená k prodeji společnosti Auto Ordnance Corporation. Tento samopal vyráběla firma Colt v Hartfordu od roku 1921 a do začátku druhé světové války stačila dodat 15 000 kusů různým uživatelům, převážně policii. Americké zbrojové síly nikdy oficiálně nezařadily verzi M1921 do své výzbroje, ačkoliv menší počet používali. Thompson M1923. Modifikace s žebrovitým nebo hladkým povrchem hlavně o délce 326 mm. Předpaží místo přední pažbičky vybavená záchytem bodáku nebo varianta s dvojnožkou. Používal zesílený náboj ráže 45. Thompson M1927. Modifikace střílející pouze jednotlivými ranami. Thompson M1928. První masově vyráběná varianta. Použít kompenzátor zdvihu na ústí hlavně a dřevěné předpažby místo přední pažbičky. Thompson M1928A1. Verze M1928 s upraveným úderníkem. Samopaly Thompson se ve 20. a 30. letech v amerických zbrojových silách rozšířily poměrně málo. Jako první ozbrojená složka objednala v roce 1928 malý počet těchto samopalů americká námořní pěchota. Po zahájení druhé světové války se konečně začaly vyrábět ve velkých počtech a byly zařazeny do výzbroje americké armády a námořnictva. Francie objednala roku 1939 3750 kusů a rok později rovněž Velká Británie větší množství. Výroba probíhala u firmy Savage. Thompson M1. Dokonalé zpracování zbraně se v případě masové válečné výroby začalo jevit jako nevýhoda. Samopal byl velmi náročný na spotřebu materiálu a vyžadoval složitou a drahou obráběcí technologii. Proto se v říjnu roku 1942 objevila ve výrobě zjednodušená verze M1, vyznačující se neuzamčeným závěrem s napínací pákou na pravé straně. Thompson M1A1. Modifikace z roku 1943 s pevným dioptrickým hledím namísto stavitelného. Zjistilo se, že přes úpory materiálu i technologická zjednodušení nebylo zlevnění výroby příliš výrazné. Takže produkce tohoto samopalu skončila již v roce 1943 ve prospěch nového jednoduššího samopalu typu M3.